vzlétneme až k nebesům dál. Jenom výš a výš, jenom výš a výš, křídla naše stále září nám. Všechno zdá se náhle pochopíš, už víš, stačí věřit v nás, v tu kouzelnou zem, kde všichni žijem. My jsme Wings a síla díčí zvítězí. Zvládneme víc, než můžeš chtít. Na cestu sedej, my jsme Wings. Wings Club. Tritanos je čím dál silnější. Po jeho útocích se z jeho rodiny stali mutanti. Na Melodii proměnil můzu v nestvůru útočící na Wings. Navíc zajel Daphne a připravil jí o moc Sirénixu. Kámen empatie. Daphne? Daphne, já tě najdu. Vydrž, už jsem skoro tam. Bloom, pomoz mi. Daphne. Bloom. Daphne. Daphne. Promiň, Kiku, ale měla jsem strašný sen. Och ne, já jsem zaspala. Dnes jsme probírali několik různých zaklínadel, ovšem změna věku je z nich nejzapeklitější. Zaklínadlo se totiž dá ukrýt prakticky všude. Dokonce? Péďa, to jsou věci. Péďa. Do hrnečku. Nemůžu se soustředit, když mi do toho pořád mluví. Ano, Floro? Pane profesore, toto zaklínadlo má prý pro někoho velkou přitažlivost. To je pravda, Floro. Někdy je změna věku to pravé ořechové. Dejme si pauzu. Mé nové návrhy. Co vy na to? Dobrý. Jsou hezké. Fakt? Hele, popiš mi, co se ti na nich líbí. Co třeba tyhle? Jo, jsou moc... Promiň. Helio? Stelo, vrať mi ten mobil. Ale vždyť jsme probírali moje návrhy. Stelo, měj rozum. Chováš se jako tříletá. Fajn, ale já vím, kdo se mi bude víc věnovat. Moje kazeta. Strážkyně Sirénixu, prosím pomoc. Čeho si ode mě žádáš, Stelo? Strážkyně, prohlédni si všechny mé návrhy a pověs mi, co ty na ně. Princezno Stelo, mým úkolem je ti pomáhat, nehodnotit tvé módní návrhy. Nikdo nechápe, co pro mě návrhářství znamená. Nikdo mi nerozumí, kromě Brendna. Stelo? Hned jsem tam. Stelo, promiň, že jsme to nedomluvili. Jsi na ní až moc hodná. Já vím, že radši mluvíš s Heliou, než se mnou. Stelo, to není fér. Ale mě to nevadí, protože mám nápad. Prvačky, ty a ty. Budete moje modelky. Bez ráda. Dobře. No jasně. Pojďte, holky. Nemůžu se dočkat. Připravte se na přehlídku. Pane, přehlídka. Přehlídka. Ajaj. Co se tu děje? Stella pořádá přehlídku. Co? Teď? Jsem tu jak na koni. Co se stalo? Kde je Stella? Tam.
Prima, právě včas. Podrž je, přehlídka začíná. Stelo! Kolekci jsem nazvala Září solárie. Tento první model představuje mou vizi moderní víly. Moderní víly. To je krása. Líbí se ti to? Tvrdila jsi mi, že to hoří. Taky, že hořilo předtím. Hele, Stelo. Nic neříkej. A teď život na vysoké noze. Amatérské modelky. Co nadělám? A další model? No tak, kam jste se vydali? Tak to je zklamání, jdem pryč. To bych si na sebe nevzala. Jo, je to divný. Brandne, jim se to nelíbilo. Já vím, viděl jsem. Ber taky někdy v úvahu, co si myslí ostatní. Nejen ty tři. Brandne. Už musím jít. Všem jsem ukradená. Nejsi nám ukradená, ale... Já vím, chovám se jako tříleté dítě. No, řekla to sama. Asi bychom měli za ní. Zlomte vás. Já zajdu za Teknou a Aishou. Třeba už vědí, kde je uložený další kámen. Tak jo, dej nám vědět, Bloom. Jak to vypadá? Dobře, Tekna analyzuje hudbu z Rubínového útesu. Páni. Moment, píše mi Timmy. Vy dva si jenom píšete, ale nikdy vás nevidím spolu. Nechcete si dát normální rande? Když já nevím, co si s ním mám říkat. Mluvit prsty mi jde líp. Mohla bych vám dvěma smluvit schůzku? Jo, no. Já ti pomůžu. No, tak jo, dobře. Tak, mapování hotovo. Vypadá to jako nějaká pevnost. Je, počkejte, vždyť já ji znám. Je to zámek Databridge. Není to na Zenitu? Takže kámen empatie je na tvé domovské planetě. Pochopili jste poselství Rubínového útesu a zjistili, kde je ukryt kámen empatie. Ale musíte si s tím úkolem pospíšit, Winx, jinak navždy ztratíte svou moc. Winx, nestrácejme čas, jede se na Zenit. Stelo! Tady tě máme. Všude tě hledáme, Stelo. Potřebovala jsem inspiraci a tady je celá historie módy. Vždyť se podívejte. Nádhera. Ti tehdy uměli ušít róbu. A zírejte na tu brož. Stelo, to si nemůžeš vzít. Jenom se inspiruji, hned ji vrátím. Nazdar. Ta brož je zakletá omlazovacím kouzlem. Moje sponečka! Nesahej na ní. Polož mě! Dolů, dolů, dolů! No, celý den opakujeme, že se chová jako tříletá, až se jí nakonec stala. Teď, když mám tvoji moc, milý otče, cítím sestřenku Aishu. Právě teď míří k Zenitu a my zrovna tak... Nebezpečí vniknutí! Nebezpečí vniknutí! Obranný mod! Už ani krok blíž, nestvůro! Vrať se, nebo tě vymažu! No tak do toho, strážkyně brány Zenitu! Ha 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 ha!
zas o jednu strážkyni míň a o krok blíž k nekonečnému oceánu. Pojďte vy, potvory! Musím se pat pomoct. Tritane, kde pak jsi? Na rodinném výletě, Icy. Nechám tu překvapení pro sestřenku Aishu a Vix. Na každý pád to míří sem. Poplach obraně Zenitu. Byli jsme napadeni. Jděte se pohlednout po nějakých vílách. Už tam budeme. Zámek Data Bridge by měl být přímo pod námi. Jsme na místě. Tak, Odysseo, vyhoď kotvu. Tak, Wings, a teď pod vodu. Magic Wings Harmonix! Pocit úžasný se do mě vlévá, moje super já se ve mně skrývá. Zdravím, Wings. Roji, co ty tu děláš? Musím hlídkovat ve vodách Zenitu. Dostali jsme echo, že Tritanus překročil bránu. A my máme namířenou zámku Data Bridge. Ponoříš se s námi? Jasně, máte veliké štěstí. My jsme ale pod vodou díky Harmonixu rychle jako blesk. Já mám vlastní čáry. Tritonskou auru. Páni, hlavně se nás drž. Jasně. Wings, jdeme! Hej! Oba jsou kus před námi! No tak, Aisho! Zkus se mě držet! Ten náskok se ti bude hodit! Aisho! Roji! Lemmy, tak ráda tě vidím! To je Roy. Strážkyně Androské brány. Je mi ctí. Těší mě. Pomoc. Se mi líti je. Tritanus mě připravil o sílu. Všechno bude dobré, líti je. Jsem Tekna. Zblíží se. To je báječné. Hledáme zámek Data Bridge. Pak vám ukážu cestu. Brandne, to je dobře, že jsi tady. Tak kde je? Snad to není další planý poplach. To snad ne. Snad jo, omlazovací kouzlo. Biskis říkal, že časem vyprchá. Doufejme, že brzy. Moje řeč.
Ale je to roztomilá holčička. Uvidíme, co řekneš za půl hodiny. Protože se tímto stáváš hlavní chůvou. No tak, Stelo, že tě chytím. Ne, já tě asi nedohoním. Jsi srandovní, mám tě ráda. A ještě. Ne. Zámek Databridge. Co se tady stalo? To Tritanus byl tady a znečistil to. Ale tady někde je kámen empatie a my ho musíme najít. Měli by tu být stráže. Kde asi jsou? Nebo spíš co? To magické znečištění je všude. Tak ten kámen nenajdeme. Potřebujeme pomoc. Ta kazeta. Strážkyně Sirenixu, pomoz, prosím. Čeho si ode mě žádáš, Tekno? Strážkyně, poraď nám, jak najít kámen empatie. Musíte hledat tam, kde jeden vládne mnohým. Už to mám. Je na tom trůnu. To musí být ten kámen. Tekno, jak ho ale sundáme dolů? Snadno. Zamířím a střelím. Harmonix je skvělý, ale tohle podle mě nebude stačit. Aha. Já ti říkala, že to nepůjde. Tamhle. Nejdřív bychom to měli odklidit. Ne, Aisho, stůj. Nedotýkej se jich, třeba jsou jedovaté. Tekno, ty víš vždycky všechno nejlíp, co? To protože ty nevíš vůbec nic. Kamarádky. A hádají se. Nech toho. No, tak. Dostali jsme echo, že Tritanus překročil bránu. O ne, Aisho. Aha. Tekno. Numerická bouře. Hej! Třináctá pečeť! Mystický zábal! Aisho, pozor! No! Ohnivá čepel! Musím se dostat ke kameni! Proč na něj nemůžu dosáhnout? Aisho, uhni! Mě! Počkej, na to tě nepotřebuju! Proč jsi to udělala? Aisho! Já vím, co tu nehraje. Tekno, Aisho, k tomu kameni se dostaneme jedině společně. A nezapomeňte, máme se rádi. Na to zapomeňte! Thank you.
Povedlo se. Tak do postýlky, Stelinko. Řekněte mi pohádku. Dobře, takže v jednom království žila krásná princezna Stella. Jako já? Zrovna jako ty. Byla chytrá a statečná a chtěla se stát návrhářkou. Opravdu? Jak to bylo dál? Moc se snažila a stala se nejlepší návrhářkou na celém světě. Přesně jako já. Co se stalo? Celý den jsme se starali o roztomilou holčičku. Páni, škoda, že jsem tu nebyla. Našli ten kámen empatie? Juhu! Tak, Bloom, gratuluju. Už nám zbývá jenom jeden. Pospěšte si. Už se těším na oslavu. Ach, jo. Co jsem zase řekla? Na Alfii Trix naruší proměnnými zaklínadly tradiční soutěž v létání, když se pokusí zajmout Bloom. Na Florině, domovské planetě Limfei, se musí Winx utkat zdravou mořskou rostlinou. Bude to velká zkouška odvahy. V českém znění Kateřina Petrová, Jitka Moučková, René Slováčková, Terezie Taberiová, Ivana Korolová, Libor Terš, Kateřina Lojdová, Irena Hrubá, Petra Tišnovská, Vojtěch Hájek, Filip Švarc, Petr Burian a další. Překlad Jana Děžínská, zvuk Jaroslav Novák, dialogy a režie Jiří Ptáček. Vyrobila společnost SDI Media.